Tak Míša Bulín zapsal 16, dá se říct, že má splněno, ale teď už může jenom mazat, jak se říká, ubírat nějaké ty setinky, desetinky. My už máme odstartováno a budeme mu strašně moc držet palce. Jak to bude vypadat? Zatím se drží spolu s Kazachstáncem ve vedení, ale Kazachstánec to hodně střelil. Míšovi trošku zlobila proudnice. Vidíme to 12-66 a Míša, pozor tedy, 16-16, ano. Kazachstánec a 16-66 Míša Bulín a Míša Bulín je hrozně spokojený, protože smáznul dvě desítky pro družstvo, ukázal to gesto svým trenérům. Kazachstánec ve třetí dráze 16-16, no a Kazachstánec ten toho smazal obrovskou spoustu. Kazachstánci na tom budou hrozně dobře, doopravdy už, ale není to novinko, oni už běhají delší dobu kvalitně. Končili v platných pokusech, to znamená 16-66, zlepšení pro Michala Bulína. No a já se dívám těch průběžných součtů, součet české reprezentace teď má hodnotu 99,99 a je Češi jsou prvními, kdo se dostal pod